abych přivítal tuhle delegaci a učiním tak samozřejmě rád, protože je to film, který uvidíte v hlavním programu letošního festivalu. Dámy a pánové, z prvního vozu vystupují producentka filmu Ema a Smrtila Zuzana Mistrýková. Hezký dobrý večer. Producent pan Ondřej Trojan, vítejte v Karlových Varech. A dámy a pánové, už jsem to zmiňoval, režisérka filmu a zároveň spoluautorka scénáře. Dámy a pánové, Iveta Grofová. Pěkný večer. A taková je báječná atmosféra na červeném koberci před uvedením tohoto filmu v hlavní soutěži. A první trojice prochází po červeném koberci Zuzana Mistrýková, Ondřej Trojan, především režisérka filmu paní Iveta Grofová. Na první, dámy a pánové, z druhého vozu na červený koberec vystupují herečka, držitelka Evropské filmové ceny, nejlepší evropská herečka roku 2017 z filmu Film o těle a duši, Alexandra Borbély. Dále vítám představitelé hlavní dětské postavy. Je to Niko Klimek. Také Benjamíny tohoto snímku. Zároveň jsem velmi potěšen, že mohu přivítat vynikajícího kameramana Martin Štrba. A na červeném koberci je také kostýmní výtvarnice paní Katarína Štrbová-Pěliková. Vítejte, dámy a pánové. A věřím, že opět za vašeho potlesku. 6 let také diváci Světí, dámy a pánové, třetí vůz, architekt Tomáš Svoboda, střihač filmu Ema a Smrtila Martin Malo, mistr zvuku Tobiáš Potocný, supervizor vizuálních efektů Tibor Meliš. 4 pánové, 4 jména, je to tak. Tuto posádku, která je doplní a uzavře kompletní delegaci filmu Ema a Smrtila. Jsou to koproducent filmu Marcel Gere, koproducentka Šára Láslo a koproducent Miloslav Lac. Hezký dobrý večer. Takto vypadá kompletní delegace snímku, který je zařazen do hlavního